Už nahrávám. Vašek, jako kaskadér, se snaží zapálit trubku na cigaronní sprej a zapálit mě. Už to bohužel ruce a bundu a ksicht. Jsem zvědavý. Už to nastříkáš? Jo, já jdem pozavolat. Jak dělej už? Zapalujou. No. Do piči. To bylo málo. Tak já to budu zapalovat. Ne, já to budu larvat, ty to zapálíš. Žádný ne, že ne, vole. Natáčej to ty. Natáčet. Ty nejvíc sprej. Vím, že to nestihnu. Ale stihnu, už se to nahrává. Koukni se, se to ukažte. Jo? No tak jo, dělej. Tak počkej. Ale do piči. Já mi to dejte, mám blbost. nahrávat. Já to budu stříkat i na to. Já to budu stříkat. Můžu? Furt sakej. Já ti řeknu. Ale počkej, si pauzu. Dáme, aby to nevypokalo ven, i tady. Takhle nějak. By to brzdilo, ten. Tak, a sakej to, takhle tam zezera. A furt sakej, furt. Připrav si mobil. Můžu? Připrav. Jo? Ven. Jo. Ty krávo, hej mazda. A se ti to stříko moc? Počkej, tam to nastříkám. Nastříkej to pořádně. Mám z toho kouli. Nastříkej mi to na ruku. Nastříkej to pořádně, aby jsem mokrý. Dvě stran. Aby tě nechytla i ruka. Tak, ty to stříkej tam. Právě, že mi určitě chytne. Furt stříkej, co nejvíc. Furt, až to dojde. Vůbec takhle druhou stranou, stopla. A to stačí, a tím, aby se mě zabírám, něco zbylo. Tak jo. Tak teď. Ty krávu. Připrav se znova. Tu furt natáčíš. Jo. Hodíme tam i tuky. To stojí. Bacha, tam hodím. Tak to řekni. 3, 2, 1, tak. To stopni, potřebujeme sníh, že? Můžu to stopnout. Dělej. Já už to stopnul. Ne. Co do ty hra? Jenom to